Ahoj, tady Korejmach Beladona, vítám vás u nového videa a dnes vám povím o tom, na co se můžete těšit v podzimním knihopise Femme Occult. A já mám v tuhle chvíli u sebe letní a jarní číslo a podzimní obálku vám jako obvykle vložím do začátku videa, jelikož letos od tiskárny tedy nedostáváme ty prázdné sešity s obálkami. A ještě úplně na začátek vás asi upozorním na to, že tentokrát předprodej bude asi trvat trošku déle a možná spustíme odesílání až 15.8., jelikož zaprvé s tiskárnou postupně získáváme zkušenosti s tou novou a teď to jako dobře klaplo s létem, že jsme dali o 5 dní později odesílání než obvykle. A za druhé do toho má Roda, která se stará o design a o kontrolu vlastně celých knihopisů, jak jsou vytištěné, jaká je kvalita, a tak bude mít dovolenou. Takže tam pro jistotu dáváme na web trošičku větší okýnko časový a každopádně koncem srpna už by měly podzimní čísla pro tu podzimní sezónu a přicházet tedy k vám. A předprodej tedy startuje právě teď k 1. červenci a můžete se těšit na pokračování některých našich kapitolových linií a samozřejmě i na pár dalších kapitol, které jsou trošičku méně ukotvené, řekněme, už v tom vodním stylu, v té vodní mluvě, jelikož podzim u nás souvisí tedy s vodou ve Femme Occult. Můžete se těšit na rituální pomůcky, na pomůcky podzimu a vody, tedy jakožto období a jeho daného živlu. A dále v pokladech keltské mytologie budeme také pokračovat a podíváme se tedy především na kotle v souvislosti s nádobami a s poháry. A Fetchcraft, jsem vám minule nepřesně řekla, že se uzavírá a završuje tahle linie, ale není tomu tak. Taxus nám napsala ještě další kapitolu k tomuto tématu a ta se týká svatého anděla strážného, takže zase jakoby jiného pohledu na to, jaká bytost může člověka spirituálně provázet. A dále v indoevropské tradici se tentokrát pauzneme a místo indoevropských tradic nám Colchicum napsal o své rostlině, takže rostlinou období je ocun. A možná k němu přidáme ještě nějaký ten strom období, ještě uvidíme, až dojedeme kompletně přípravu designu a sazby, jestli se nám ještě strom k tomu vejde. Pokud ne, tak se na něj budete moci těšit někdy v příštích číslech. A co se týče komiksu, tak tam jsem tentokrát napsala nebo nakreslila pro vás komiks o tom, jak si vyrobit ochranou čarodějnickou lahev. A k této lahvi získáte pomůcky v rámci našeho rituálního balíčku pro podzim, takže můžete krásně opět spojit tedy tu teorii z knihopisu s praxí rituálních balíčků. A dále byliny. Rostliny se opět posunou k tomu dalšímu elementu a půjde o rostliny pohárů. A recepty opět budou tedy podzimní. Pardon. A dále se určitě podíváme také na lidové čarodějnictví. A v letním čísle jste se mohli dozvědět něco o živoucím ohni. A tentokrát se podíváme na posvátnou vodu. Opět tedy tematicky elementálně s daným číslem. A vykuřovadla. A budeme opět tedy pokračovat i ve vykuřování a teď si úplně nejsem přesně jistá, do jakého tématu se Roda ponořila a už to tady vidím, už to chytám. A tentokrát se jedná o vykuřovací papírky, což je opět jedna ze součástí rituálního balíčku. Nebyla jsem si teď jistá mezi letním a podzimním číslem, už jste si možná všimli, že i v minulých letech se některé ty jejich energie prolínají. A takže tedy budou teď vykuřovací papírky. A co se týče českých loží, tak jsme vyspovídali 8 klíčů, loži u 8 klíčů nebo loži 8 klíčů. A ti nám odpovídali celkově, skupinově, ale trošičku to pro nás upravila a učesala jedna z jejich členek, která je zároveň členkou Kovenu, který jakým si způsobem spolupracuje s touto loží, takže je to v podstatě tentokrát o 2 různých skupinách tento rozhovor.
A dále samozřejmě pokračuji já v tarotu v princeznách, tentokrát půjde o princeznu pohárů. A v kabale se můžete opět dočíst něco o kabalistické duši. Budeme navazovat na trojitou duši nebo Nešamaruach a Nefesh z minulého čísla, z letního čísla a nějakým tím pohledem, vhledem do Zoharu a do toho, jak on nebo jak v této knize můžete tedy najít duši a její pojetí. A mimo to se můžete těšit ještě také na plavbu barda, což je velice zajímavá kapitola, kterou pro nás sepsal Tritikum na základě svých zkušeností s prací s Keridven, s mýtem o Taliesinovi nebo s příběhem o Taliesinovi a také na základě korektur, které mi pomáhal dělat pro některé z mých kapitol a kterého ve spojitosti s jeho prací s Keridven a inspirovali tedy k plavbě barda, velice krásná kapitola. A co ještě určitě musím vypíchnout, je náhled našeho nejnovějšího orákula Havamal, což není tak úplně orákulum. Jedná se spíše o grafický grimoár zpracovaný do karet, což je myšlenka, se kterou přišla Taxus na základě svojí práce s písněmi Havamálu a s kouzly Havamálu. A celé toto tedy vytvořila a aplikovala na dnešní svět a přidala k tomu bindruny nebo bindruny a k tomu jsme získali od našeho ilustrátora našich obálek jednotlivé ilustrace, takže to je celý obrovský projekt, o kterém vám určitě povím víc v jednom samostatném videu o tom, jak už v podstatě rok, možná více než rok, tedy tyto karty, tento grimoár vzniká. Takže to by bylo, na co se můžete u nás těšit na podzim v knihopisu a už i trošku oťuknuto, co bude v rituálním balíčku a jaké budou karty. A budu se těšit příště. A odkaz najdete dole pod videem, jako vždycky.